Tak jsme živě už. Takže krásné skoro poledne, tady opět Jiří a Lucy Majkusový. Hezký den. Hezký den. A po včerejším tématu, které bylo velice peprné a velice jsme si ho užili s váma, to bylo téma, jak pracovat se s tím hněvem a proč je ta emoce hněvu tak důležitá, tak dneska to téma je lenost. Název tohohle videa je Leností ke štěstí. A lenost je totiž taková zajímavá vlastnost, zajímavá věc, ale často se děje, že tu lenost třeba špatně chápeme. Že si myslíme, že jsme líní a přitom to třeba není vůbec pravda. Takže dneska si řekneme, jak nám lenost může pomoct k úspěchu, ke štěstí a za jakých třeba okolností se cítíme líní a že to nesouvisí s tím, že my jsme líní, že jsme od přírody líní, že lidi jsou líní a že se musíme nějak hrozně motivovat a kopat do zadku a potřebujeme nějaký bič, ale podíváme se na to z jiné perspektivy, která věřím, že pro vás může být prospěšná, protože pro mě 100% byla. My jsme to načali včera, to téma, právě v souvislosti s těma potlačenýma negativníma emocema. A pro mě to taky bylo velký téma, protože u mě se to v životě, ta lenost, prolínala docela dost často. A docela často jsem si to vyčítala, že se mě třeba nechtělo něco dělat. A nebo bylo to v souvislosti i vlastně s mým prvním manželstvím a prvním synem, kdy mě bylo neustále vyčítáno, že se mě něco nechce dělat tak, jak bych měla a starat se o dítě tak, jak bych měla a že jsou líná a tak dále. A byla jsem z toho docela špatná, jako co jsou za člověka a tak dále. A postupem času jsem vlastně zjistila o sobě, že lenost je skvělá věc a že to, když se mi něco nechce, takže mi to většinou ukazuje na to, že jsou v podmínkách, které mi nevyhovujou a že za těchto podmínek to nechci dělat, že s touhletou, s tímhletím záměrem nebo tam, kam to spěje, potom podle toho záměru to taky nechci dělat, že tohle není mým cílem. A nakonec přiznat si to, že jsem líná, byla pro mě úžasná věc, protože jsem to hodně jako popírala a bránila jsem se tomu. A pak mi došlo, že vlastně to přijmout, je to, tu lenost, je skvělý, protože vždycky, když jsou líná, tak mi to ukazuje právě to, že hele, děvče, tak takhle ne, musíš něco změnit, musí se prostě něco v tvém životě změnit, protože takový to měl bych, že jo, třeba měl bych se starat o dítě, že jo, no jasně, prostě jsou máma, že jo, jsme rodiče, všichni se chceme starat, že jo, o svoje děti, aby se měli dobře, ale když to nejde, tak to není o tom starat se dál a přepínat se a snažit si strašně moc a dělat to prostě tak, jak nám to nevyhovuje, ale jde o to vlastně zjistit, jaký zase potřebuji podmínky k tomu, abych to mohla dělat, abych to mohla dělat vlastně s láskou a ta lenost mě vlastně k tomu pomůže, jo. Vždycky prostě mě ukáže, co musím změnit a že jsou úplně v pohodě, že jsou prostě líná a je to takový můj rádce. My jsme si tu lenost vlastně tak, ono to trošku padlo už v tom videu, jednak včera s tím hněvem, pak ve videu, jak splnit to, co jsme si řekli, že ty podmínky hodně ovlivňují vlastně, jak se nám chce nebo nechce taky, jo. A většinou to bylo třeba zase hodně věcí pramení, že jo, z té minulosti, třeba z toho dětství, jak jsme to měli, že většinou rodiče po nás něco chtěli udělat to hned. A my jsme třeba měli jiný rozpoložení, jsme třeba chtěli dělat jiné věci. A začali nám říkat, jak jsme líní, že se nám nic nechce. No, nám by se to třeba chtělo, ale ne třeba teďka hnedka, že jo. A ne za takových podmínek. Ne za takových podmínek, jo. A vlastně my si pak vytvoříme identitu, že si o sobě myslíme, že jsme líní. A to si myslí jako 99% asi populace. A že se potřebujeme kopat do zadku pořád. Že se potřebujeme kopat do zadku a tak, přesně tak. A jednak mě se třeba taky dělo, když jsem dělal ještě v obchodě, jsem dělal jako, že potkával jsem se s klientama, uzavíral jsem s nimi obchody, smlouvy a tak dále, tak jsem
chtěl získávat klientelu z internetu pomocí moderních nástrojů, je to už třeba 8 let zpátky, jo, a začal jsem s tím způsobem, že jsem si udělal takovou jednoduchou webovou stránku, zaplatil jsem si reklamu na Facebooku a začal jsem propagovat jako finanční plánování, aby se mnou potkali klienti a že jim ukážu dobrou způsob, jak třeba být finančně nezávislý pomocí finančního plánování. A klienti se začali, nebo lidi se začali ozývat, jo, zadali e-mail a teďka telefon, jsem jim zavolal, s některýma prostě jsem se potkal, udělal jsem obchod a bavilo mě to celkem. No ale co se dělo pak, že vlastně nějaký expertní marketér tenkrát, který měl nějakou reklamní agenturu, vzal ten můj web a veřejně ho prostě úplně poplival, zesměšnil, jak je to hrozně amatérsky udělaný a jak jako, a teďka všichni hrozně, že jo, ti to znáte takový, tak si pak všichni hrozně rádi přidají, že jo, a teďka začnou všichni kritizovat, že jo. Když už to je veřejně, tak takový ti, jak říká jeden náš mentor, jo, keyboard warriors, prostě válečníci za tou klávesnicí, tak teďka mám příležitost říct svůj názor, že jo, jako a teď to tam napíšu a jak je to hroznej web. A úplně mě tam zesměšnili, já jsem se cítil tak zahambenej, že i když to fungovalo a i když jsem z toho měl ty schůzky a ty klienty, tak jsem prostě to zrušil, že jsem se cítil tak zahambenej, jo, protože to bylo, a zase tak hrozný to nebylo, že jo, akorát z pohledu expertů to vypadalo jako amatérsky a že bych potřeboval jako poradit a úplně hrozný komenty. No takže jsem se cítil zahambenej a zrušil jsem to a že se teda vrátím k té klasické cestě získávání klientů, to znamená, že jim zavolám, že jo, neznámý číslo, dobrý den, tady Jiří Majkus a bla, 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 bla. No a to mě samozřejmě tak jako nebavilo a začal jsem jako být přirozeně línej, protože jsem nechtěl tohle dělat. Jenže podlehl jsem tomu tlaku i třeba vedení a společnosti, jak se to jako dělá, že jo, přes internet, to zase, že jo, ty nechceš telefonovat na klienty a ty jsi ten línej a tak dále. A začal jsem to dělat tím způsobem, který mě nevyhovoval, který mě ale nebaví, že jo? Takže jsem byl přirozeně línej. Vlastně jsem se zřekl toho, co jsem, jakým způsobem jsem to chtěl dělat. Ten obchod, ten biznis. Takže toto se taky děje často, že právě, že jsme líní, že to chceme dělat třeba i svým způsobem. My třeba ještě nemáme ho úplně dokonalej. Nevíme přesně ještě, jak je to správně. Ale chceme to dělat svým způsobem a pokud podlehneme tomu tlaku třeba té většiny, že to máme dělat tak, jak se to dělá, tak, jak se to má, tak, jak je to ve zvyku, tak přirozeně pak se cítíme líní, že se nám prostě nechce, že jo, protože nám je zebraná ta možnost, jakou bychom to chtěli dělat. Uh-huh. A mě to připomnělo ještě vlastně, že lenost vám doslova může zachránit život, protože pokud nechcete být líní, tak vás vlastně může kdokoliv manipulovat, protože když chce po vás někdo něco, abyste udělali pro něj a vy to nechcete, tak vám může říct, hele, ty jsi teda pěkně línej, to by se to nechce dělat. Tak vy to uděláte, protože nechcete být líní, že jo? Nechcete být za toho línýho člověka. A pak vlastně, když tohle děláme celý život a společnost, rodiče, rodina, přátelé a tak dále, třeba spolupracující lidi, klienti, všichni po nás, na nás mají nějaké požadavky a pokud nejsme schopni vlastně říct, hele, ne, takhle ne, nebo tohle vůbec ne a tak dále, tak můžeme vlastně jet v tom krysím závodu, jak se říká, a můžeme dojít vlastně až do fáze třeba vyhoření, kdy jsme totálně na dně, totálně down, protože už není vlastně z čeho dávat, jo. Protože jsme nedokázali říct ne, protože jsme si nedovolili být líní, jo. Takže lenost opravdu vám může zachránit život zavčas. A ještě jsem k tomu chtěla říct, že jak říkal Jirka s tím podnikáním, že ve skutečnosti všechny moderní výmoženosti jsou výsledkem lenosti, že jo? Proč máme pračky, proč máme myčky, nádobí a tak dále? Protože byl někdo línej a chtěl vynalézt způsob, jak to udělat jednodušeji, jak to udělat, aby to někdo udělal za nás, nebo něco, aby to udělalo za nás, jo? Takže proč odsuzovat lenost? Teď lenost je prostě naprosto úžasná vlastnost, pokud je samozřejmě dobře použitá. Ten její aspekt té lenosti, k čemu je dobrá, takže fakt všechny inovace a je z toho prostě, že byl někdo línej to dělat už tím způsobem, kterým to bylo doteď a chtěl to prostě udělat jednodušším způsobem, třeba i hravějším způsobem, tak, aby ho to bavilo, aby to bylo snazší. A teď si vemte třeba, že se na nás díváte online,
tohle taky někdo vymyslel, že jo, protože byl línej třeba nahrávat, jak jsi říkal ty, že jo, když ti to říkal, ti to nechci zebrat z pusy, ale tak, že vlastně dřív se tady ty videa vzdělávací a tak dále, jakýkoliv nebo třeba i meditace, který vytvářel Jirka, tak se museli nahrát na CDčko nebo na kazety, muselo se to poslat poštou a všechno to hrozně dlouho trvalo, bylo to hrozně komplikovaný a dneska je tak úžasná doba, protože právě byl někdo línej tohle dělat a vynalezl něco takového, že to můžete dát všechno online a máte i třeba v podnikání dneska minimální náklady, protože stačí takhle pustit na chytrým telefonu kameru a prostě vidí vás spousta lidí, můžete dávat svoji message do světa a nestojí vás to tolik peněz, jak kdybyste museli distribuovat právě kazety nebo CDčka, platit si v televizi reklamu drahou, že jo, abyste tam třeba teleshopping je pořád vlastně taková minulost v tomhletom ohledu. Takže tak. A vlastně celý to naše já se skládá z těch částí, že jo? My jsme ta část, ta líná část našeho celého já je důležitá právě proto, že nám umožní najít jiný způsoby, které vyhovují našim potřebám, které nakonec můžou prospět i jako lidstvu, jo? Že vemte si, že právě, že někdo, třeba když někdo vynalezl, že jo, i třeba žárovku, že jo, tak prostě už jako nebudem furt zapalovat svíčky, to je zabere hrozně moc času, tak někdo jako, že jo, Edison prostě použil tu lenost, že chtěl něco vymyslet na vytvoření, na vynalezení žárovky, že jo, samozřejmě mu to několik pokusů, že jo, několik tisíc pokusů mu to trvalo, ale že ta lenost není o tom, že sedíte na gauči a že je to o tom jenom třeba koukat na televizu a že vlastně to je jakoby ono, ale ta část, ten aspekt toho našeho já, který je líný, nám pomůže vlastně udělat velký pokroky v našem životě. A taky chci říct, že ještě pak je taková ta, takže jedna je část ta naše lenost, to je ta naše část našeho já, kterou potřebujeme, a to je naší celistvostí, protože všechny naše já nám můžou k něčemu pomoct. To zlý já, líný já, takový to prostě všechno ty já, který nechceme být. Mm-hmm. Protože my nechceme být líní, že jo? Protože si cítíme vině, že bychom byli líní, že nechceme být líní. Máme strach z toho, že budeme líní. Jak říkala Lucy, pak se má může někdo manipulovat na pocit viny, že jo? Ty jsi línej, já, ježiš, tak to já nechci být línej, takže začnu něco dělat. Začnu se kopat do zadku, začnu motivovat se. A když stejný máte zkušenost třeba, když třeba chcete nějaký nový cíl, předsevzetí nebo něco takového, že vlastně chcete třeba zhubnout, chcete začít cvičit, dobře jíst, nebo začít třeba při práci rozjíždět nějaké podnikání, třeba přes internet a tak dále, nebo multilevel marketing, cokoliv, a teď cítíte prostě, myslíte si, že jste líní. A ono je totiž rozdíl v tom našem, co čemu věříme. Pokud věříme tomu, že jsme líní, tak k sobě a ke způsobu vlastně vykonávání toho, co chceme a realizování našich cílů přistupujeme úplně jiným způsobem, než když věříme tomu, že vlastně naše přirozenost je být aktivní, je být akční a hodně akční, akorát, že potřebujeme vytvořit třeba podmínky, kdy to chceme jít dělat, ne za každých jakýchkoliv podmínek. A že dnešní doba to umožňuje, tak přistupujeme pak k tomu úplně jiným způsobem. No, máš ještě? Ano, ještě, no, ne k tomuhle. Jo, tak můžu ještě. Já jsem taky ještě k tomu chtěla říct, že lenost není jenom o tom vytvořit to nějakým jiným způsobem, třeba snadnějším a hravějším a tak dále, ale někdy prostě potřebujeme lenost na to, abychom si odpočali, že jo? Protože víme, že hele, tak chceme třeba něco v životě svýho dosáhnout a teď jsme proto zapálení a máme tu vášeň, což je jako skvělý, ale my potřebujeme v životě i odpočívat, i si prostě oddechnout a potřebujeme ten relax, načerpat nový síly, protože když jedete non-stop a furt valíte, i když máte tu vášeň a k něčemu a děláte to fakt s láskou, tak ten relax prostě potřebujete. To tělo potřebuje si odpočinout, potřebuje doplnit něco, že jo? A i ta vášeň vaše právě vyhoří, pokud nebudete jednoduše odpočívat. Jo, takže je potřeba relaxovat, dát si ten svůj čas a prostor třeba jenom prostě ležet. Já někdy prostě potřebuju si někam jenom sednout a jenom prostě koukat a být sama se sebou. Jo. Nebo to může být prostě nějaký aktivní odpočinek, ale třeba nemyslet na to, co,
co jakoby na tu práci, i když ji dělám zvláštní, protože nám se to vlastně taky stalo, že tady tu práci děláme hrozně rádi, a je to taková naše vášeň, ale byli jsme vlastně, mluvili jsme o tom pořád hrozně často a pak já už jsem vlastně, už jsem tím byla jednu dobu otrávená, protože jsem měla pocit, že to, ale že se zase nemůžu si odpočinout, že kdykoliv jako může přijít ta práce a že nemám jako svůj čas na relax, na odpočinek, že ta práce je vlastně nejdůležitější, protože je to ta vášeň, že jo, no a pak už mě vlastně začala i ta vášeň otravovat, už jsem začala mít averzi a potřebovala jsem prostě se dohodnout s Jirkou a říct si, hele, má to i tohle svý hranice, i ta vášeň má svý hranice, kdy prostě potřebujeme relax a odpočinout si a dělat jiný věci, než tu vášeň třeba i. Mm-hmm. Takže to je tahle část, takové lenosti, kterou potřebujeme. A pak je ta druhá část lenosti, na tu si musíme dát pozor, to je takový to, kdy se nám nechce, právě protože máme nějaký problém. Problém ve smyslu třeba, často se to děje, když rezignujeme, jo? Zase bylo to i, myslím, že trošku jsme se o tom bavili v tom videu, rozdíl mezi přijetím a rezignací, kdy si třeba dáme nějaký cíl, ať už to bylo třeba v dětství, přirozeně, jakože děti jako máme sny a tam to není, jakože máme nějaký workshop na dávání si cílů, prostě přirozeně sníme, něco v životě chceme. A tak jdeme na cestě životem jako dospělí, něco chceme a my postupně samozřejmě ty požadavky většinou, nebo požadavky, ty naše přání jako snižujeme, protože už tak trochu rezignujeme, že nevěříme tomu, že to je možný. A týká se to vztahů, týká se to financí, týká se to i v podnikání, v duchovním životě, vlastně v jakékoliv oblasti i ze zdraví naším tělem, kdy třeba chceme dobře vypadat, chceme mít energii, chceme, aby to tělo zářilo, abychom se v něm cítili dobře. A zároveň jakoby se nám, že se nám to třeba nedařilo nějakou dobu, tak cítíme frustraci, že jsme třeba chtěli mít více peněz, nebo chtěli jsme mít skvělý vztah, tak děláme a třeba to nefunguje. A teďka cítíme jako frustraci a v jeden moment si můžeme říct takoby, hele, víte co, já to kašlu, mě už se prostě nechce, já už prostě cítím, že se vám prostě nechce, je to taková ta lenost, kdy prostě už jakoby rezignujete, jste tak frustrovaní, že už nevíte, jak to udělat, tak přijmete to, že vám nevadí, že jste tlustej, že vám nevadí, že máte průměrný nebo na hovno vztah, že vám nevadí, že ta finanční situace není taková, jako byste chtěli, že vám nevadí, že nežijete život podle svých snů a že vám nevadí, že prostě jako třeba ta nějaká spiritualita vám chybí a že prostě jako rezignujeme a to je drtivá většina lidí, to prostě udělá a děláme to každej v nějaké části do určité úrovně. Že prostě jsme už tak frustrovaní, že nám to prostě nefunguje, že prostě jsme nezměnili tu karmu, že jo, náš mindset, nic se ve vnějším světě nic nedělo, že jo, pořád třeba člověk čte knížky, kouká na videa, chodí na semináře, prostě furt se jakoby vzdělává v tom osobním rozvoji, ale nic se třeba jako pořádně nezměnilo. Tak pak rezignujeme. Většina lidí třeba, co hlásá, jak peníze jsou špatný a kazí charakter, jsou lidi, kteří se jim to nepodařilo. A jsou frustrovaní, že vlastně měli taky cíl, že chtěli třeba mít finanční hojnost, že chtěli přirozeně, protože to patří, to je odraz toho, kdo jsme, my jsme vnitř hojnost, takže jakoby to žít v hojnosti je úplná přirozenost. Ale se jim to nepodařilo. Jak říkal taky jeden můj mentor, který ho sleduju, že říkal, lidi, co říkají, že peníze jsou špatný, jsou ti, co je nemají. Ten člověk, co ty peníze má, ho nenapadne to říct, že jo, protože jako proč by měli být jako špatný. Nebo jo, že prostě nepotřebujeme toho tolik, tak to je většinou to, že ten člověk, co to říká, je vlastně ten by to chtěl, ale neví, jak to udělat. Takže tady je potřeba si dát pozor, nebo ne pozor, ale uvědomit si, co se vlastně děje, jako najít, rozklíčovat to, jestli to je to, že jsi už frustrovaný, takže je to o tom začít cítit třeba tu bolest, jako jak mě to vlastně štve, jako že se to nezměnilo. Jo, protože ten vnitřní oheň uhasíná tím, jak vlastně jsme frustrovaní a uzavírá nás to vlastně ta nespokojenost. A pak, jak jsme se bavili včera, že jo, ten hněv je spojovaný s třetí čakrou, vnitřní oheň. A ten oheň je ta naše zapálenost, která nám umožňuje jako s tou vášní pokračovat dál. A většinou taková ta lenost, taková ta apatická, jakože se nám prostě už nic moc jako nechce a tak jsme rezignovali, je právě to, že máme úplně pohřbený, potlačený, uhašený vnitřní oheň. My ho potřebujeme znovu zapálit, my ho potřebujeme probudit. Mm-hmm. A teď tam je otázka, jak z toho ven a já to asi řeknu třeba zkusím příkladem, zrovna s tím mým prvním synem, co jsem pak zjistila díky té své lenosti,
že vlastně byla jsem nucená pořád tomu dítěti dávat pozornost, že to je jeho máma, tak musíš pořád prostě tady pro něj být a tak dále. A vlastně to jsem dělat nechtěla, takže tak jsem k tomu dostala takovou trošku averzi. A potom jsem zjistila, když jsem si dovolila být líná a bylo mi to hodně vyčítáno a tak dále, tak ale že je to kvůli tomu, že mi to vlastně takhle nevyhovuje. A došla jsem ke knížce Koncept Continua, si znáte, možná někdo jo, určitě je to o vlastně o výchově dětí a o tom, jak se vlastně chovat už k miminkům. A zjistila jsem vlastně, potvrdila jsem mě ten pocit, že takhle to rozhodně dělat nechci a proto jsem to nedělala tím způsobem. Bylo to, že třeba miminka vlastně nepotřebujou být centrem pozornosti, ale nepotřebují mít prostě vaši 100% pozornost, ale potřebují být v centru dění. To znamená, třeba teďka, my pracujeme a Lukásek tady prostě leží v kočárku a je spokojený. Rozumím. A nejde o to vlastně, že já teďka nemůžu dělat tu práci, kterou miluju, protože teďka musím sedět doma a vlastně pořád na něj něco mluvit a pořád si s ním hrát neustále, protože on tohle potřebuje k vývoji. Nepotřebuje, já mu tohle dávám, ale dávám mu to v tom množství, který je pro ně adekvátní a tak, aby mohl být i sám vlastně se sebou. Mm-hmm. A on je vlastně spokojený, protože i tím, když ho dostanete to dítě do svého středu pozornosti, tak pro to dítě je to vlastně i frustrující, jo. Proto třeba děti pak často plačou, protože vy uděláte ze svého dítěte, z miminka malého, vlastně svého lídra, že jo. On vám začne řídit život, to mimčo vám začne řídit život, protože vy si myslíte, že ono má být centrem té pozornosti, takže mu dáváte furt jemu a vlastně často, když řešíte pláč a tak dále, tak jeho, a že je furt nespokojený, tak je to proto, protože prostě on nechce být centrem pozornosti vaší. On chce být s váma, centrem dění, proto jsou jí úžasné šátky, protože to dítě je pořád s váma, ale není na něj pořád ta upřená pozornost, co teď s tebou, že jo? Tak co teď si chceš, že jo? Pořád vlastně uděláte z něho svého lídra, že jo? A to je vlastně hrozný, že jo? Ono to má být naopak. Takže tohle mě vlastně umožnila moje lenost, to, že jsem to tak prostě dělat nechtěla, ale hledala jsem způsob jak a našla jsem ho a teď je to pro mě úplně úžasný, protože jsem si tím vylečila, že jo, to, že vždycky jsem chtěla být máma, pak jsem byla zmatená z toho, že mě to vlastně hrozně frustruje a nebaví a nechci to dělat. A teď jsem vlastně hrozně spokojená máma, mám hrozně spokojený miminko a dávám mu to, co potřebuje, já mám to, co potřebuju, a i miminko, a i tu práci, a vlastně je to prostě skvělý pro všechny, jo, takže lenost je skvělá věc. Taky mě to napadá, že co jsem s tím dělal třeba já, že jo, protože zase všechno, co říkáme, tak říkáme z nějaké vlastní realizace, co jsme si prošli. No, někdy to je o tom, ono se to vlastně nakonec týká, my chystáme z Lucy takovej zajímavý online kurz, bude tam probírat vlastně naši mapu manifestace. A která se skládá ze tří základních kroků. A ten každý krok obsahuje tři podkroky nebo podpilíře. A jeden z těch podpilířů je vlastně informace. Že my potřebujeme často získat jako nové informace o těch věcech. Tak jako Lucy zjistila nové informace o výchově dětí, o vlastně přístupu k miminku, tak nám to umožní jako se na to dívat jiným úhlem pohledu. A my potřebujeme často tu inspiraci zebrat někde jinde. Čili no. My potřebujeme se inspirovat od lidí, kteří třeba žijou život takový, jaký si my přejeme. Protože inspiraci často bereme všichni. Bereme ji většinou z našeho okolí, od našich, že jo, to je ta karma od těch rodičů a tak dále. A to, my pak podle toho si dáváme nějaký svý životní cíle. Nebo ty cíle, které chceme. Ale ta inspirace už je špatná, takže je to o tom podívat se, je to samozřejmě víc propojený a proto ta naše mapa manifestace je nějaký komplexní náhled na tu věc, protože potřebujeme to dělat komplexně. Častokrát dostáváme pouze střípky někde, ale o tom si řekneme zase, to bychom se zabředávali do toho tématu, který bude někdy jindy. A věřím, že možná tento týden vám pošleme už video ohledně toho, co připravujeme, abyste měli více informací a možnost. Tady byl krásný komentář, ano? Že se těší na online kurz. Umění manifestace. Tak moc děkujeme, my se na to taky hrozně těšíme. My se na to taky těšíme, protože u nás to hodně zraje a stále se nám potvrzuje
jako co jsme popsali za tu mapu, mm-hmm. jak ještě víc a více potvrzuje, jak je to prostě krásně popsaný. Mm-hmm. Jde auto? Aha. A já jsem ještě chtěla k té kníně, tady je koment, že to chápe a taky zná a že je to ale těžší na tom nejužším okolí, když vás nechápe. Já to naprosto znám a vím, jak je to hrozně těžký. Taky vlastně moje rodina na tady osobní rozvoj a tady ty věci moc zaměřená není a nemyslím teďka tu mou hlavní rodinu, že jo, ale rodiče, babičky, dědečci, že jo, a sestra i bratr nejsou taky moc na to, a takže vím, jak je to těžký vlastně něco takového vůbec prosadit nebo vůbec jakoby tím žít, že jo, že si o vás třeba něco myslí, jaký jste. Ale chci vás ubezpečit a ujistit, že když to začnete dělat, takže si o vás chvíli budou něco myslet. A já jsem s tím taky trošku bojovala, protože a snažila jsem se přesvědčit vlastně tu svou rodinu a ty blízký, že takhle to je a vysvětlovala jsem, proč to je, na jakým základě a tak dále. A docházelo jenom neustále ke sporům, že vlastně mě říkali, že musím furt přesvědčovat a že musím mít furt svou pravdu. A mně vlastně došlo, že i když jsem se s nima pak pohádala, a že jsem měla vlastně strach, že mě nebudou mít rádi, když budu mít tady ten názor a že potřebuju přesvědčit o tom, že to tak je, aby mě měli rádi. A zjistila jsem, že to vlastně vůbec není podstatný, že je můžu potkat, tu svou rodinu a nemusím vůbec říkat tam ty svoje názory nebo tak, jak žiju, že se vlastně nemusím ospravedlňovat vůbec, že nemusím nikomu nic vysvětlovat, že prostě můžu být a když dojde na nějaký téma, že můžu říct, jak to mám nebo cokoliv, ale nemusím nikoho přesvědčovat a tím odpadlo hrozně moc starostí a prostě stresu a zjistila jsem vlastně, že mě mají rádi prostě i tak, protože jsou třeba něčí sestra nebo něčí dcera a tak dále a prostě mají mě rádi proto, protože prostě jsem, jo, takže i když to chvíli vypadá těžko si prosadit to svoje, tak nebojte, nakonec se i ty výsledky ukážou a i ta rodina nakonec uvidí, že vlastně to, co říkáte, nebo za čím si stojíte, tak na tom je teda něco pravdy, protože ty výsledky se nakonec dostaví, tak jak i mě se dostavily a jak jsem nakonec viděla, že už spoustu věcí, co jsem říkala, nebo za čím si stojím, tak no, nesou ty výsledky a už aj jsem několikrát cítila jako to potvrzení, že chápou vlastně, o čem jsem najednou mluvila, že je to jako dobrý a že teda jako dobrý, že si vlastně za tím stojím, nebo že je to asi vlastně něco na tom bude. Hmm. Takže tak. Jo, no. Ty výsledky jsou důležitý, ty mluvíš nakonec za vše. Nakonec stejně výsledky v našem životě je to, co nejvíc chceme, že jo? Ne být jenom chytří, ale aby se to, co známe, manifestovalo v tom vnitřním světě, že jo? Takže to je jako důležitý, no. Hmm. No, já bych teda asi už to dneska ukončil. Mě tady stejně přišla SMSka, že mám nějaký skoro vyčerpaný datovej tarif, takže to aha. Za chvilku možná stejně vypne, takže to musím nějak zjistit potom. No a děkujeme vám za vaši pozornost, za vaši přízeň, za všechny lajky, za všechny sdílení toho živého vysílání a sledujte Facebook, sledujte e-maily, protože, jak jsem říkal, blíží se něco úžasného. My jsme na to hrozně hrdí a věříme v to víc a víc. Takže se moc na to těšíme, že se s vámi budeme sdílet a budete mít určitě zase skvělé možnosti využít nějaké naše zkušenosti, naše chyby, co jsme zažili a tak dále do vašeho života. Díky za pozornost, mějte si krásně, my se sama loučíme a uvidíme se zase v dalším živým vysílání. Díky, hezký den. Hezký den.